kamoška, která jako z Prahy přišla sem a říká mi, jak pochopila, co tady dělám s těma dětskama, tak mi říká, když kolik romských dětí si motivoval, aby šli jako studovat, byla tady dva dny a po dvou dnech mi říká, a víš, kolik bílých dospělých si motivoval, aby šli studovat? Že někteří to nepřinesli přes srdce, že mám vysokou školu, no. Kurde veša, kurde barehin, omaš kara otaj gerahin, jojojoj, když řekne Rom, tak se řekne prostě, že chudej, žije sociálně vyloučená lokalita, pachá trestnou činnost, to je Rom. A pozitivní, že je muzikant, anebo dobře tancujou. Tak oni, když se seznámí s kroužkem, tak oni se jako namotivují tím, že přijdou sem jenom jako zasportovat si, ukázat, co umí, nebo něco se naučit a trávit nějak volný čas. No ale ty děcka potom časem získávají takovou nějakou sebedůvěru a vyšší, kladou si vyšší cíle. Nakonec to skončí, že nechtějí být jenom kadeřnice nebo kosmetičkou, jak chtějí být dneska, ale už jak jsou starší a mají něco za sebou, tak chtějí být, já nevím, už u policie, nebo chcou pracovat na městském úřadě, nebo chcou mít nějaký vyšší post. Ve 14 letech jsem měl kamarádku, která mi k narozeninám dávala knížky, dala mi knížku a pak po mě chtěla, abych jí řekl, co v té knížce bylo, protože já jsem knížky nečetl. Takže to byl pro mě blbý dárek. Ona mě donutila tu knížku přečíst a povykládat, co tam vlastně bylo. To jí trvalo tak 3 měsíce, než jsem tu knížku přečetl, než jsem jí to všechno řekl. Takže ona byla ta, která mi dala první impuls, že jsem o tom přemýšlel, že bych šel studovat. Jak se Roma vítají? Jo. Tak se vítáme. Nás rodiče jako tak nevedli k tomu, aby jsme chodili do školy nebo tak. Protože byla práce, takže my jsme byli aj rádi a nechtěli moc do školy chodit, protože jsme měli možnost pracovat a jsme měli možnost si vydělávat. Hned od 15. Já třeba jsem od 15. už vydělávala. No. Musíš mít něco rád. Rád fotíš. No. Tak já kvůli tobě založím fotografický kroužek v domečku. A teď jako to ten on chodí do kroužku, začne fotit, blbosti, digitální věci, jako jo. A já najednou mu ty fotky jeho nechám vyvolat a udělám nějakou výstavu třeba ve škole. A pak vlastně mu řeknu, že by bylo dobré, kdyby to šel studovat a že proto je jako výborné, kdyby začal víc makat ve škole. A nebo když začne jako kdyby ve škole lajdačit, a přestane chodit do školy, tak já mu řeknu, ať že nemůže do kroužku a že nebude fotit, že prostě tento týden má smůlu. Chcete si ho zastavit? Počkej. To je z Prahy kamera. Chodil do kroužku, tancoval velice výborně, tanečník. Na soutěž jezdil. To už je dlouho, bobe. Už netancuješ? Ne. A dalo ti to něco do tancování? Něco jo. Ale jsme to nebavili tancovat. Snažil se, on neměl nějaké výchovné problémy, takže byl v pohodě, ale pak se mu rozpadla rodina a toho trošku zlomilo, takže to vlastně jako vzdál to tancování. Tak třeba řekněte někdo, jak se řekne červená. Loli. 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 Jak se řekne fouká vítr. Je takový, že prostě on nás bere na nějaké takové akce, že nás bere na plavání, že se máme nějak vyučit. A Bobek hlavně po nás chce, aby jsme vystudovali. Třeba já chci vystudovat třeba z kosmetičku, tak on chce, aby jsme se takhle vyučili. Dělá dobré zábavy, je bezvážená, že nám však to dovolí. A bez něho je fakt nuda, když tu nepřijde. Je to samozřejmě jako dobré a i zlé, protože já nechci chodit do školy a on zase chce, aby jsme chodili do školy, takže je to takové zvláštní.
romské vzory v České republice chybí. Romské vzory, je jich strašně málo a nejdou vidět. Prostě romské vzory, to nikoho nezajímá, není to prodejné, jako mediálně to není. Takže romské vzory by měly, nebo romské vzory by měly být víc vidět, měly by se nějakým způsobem někde prezentovat, aby ty naše děcka viděli, co nějaký Rom nebo Romka dosáhlo, nějakého úspěchu a aby to motivovalo. Robert, to je kurník, to je manažer tohle, Robert Sutory, hranický manažer. My ho tady berem, že, protože je to jediný Rom, který je na sociálním úřadu tam někde a snaží se, no. Dělá pro nás fakt hodně. Romský superhrdina by byl vzdělaný, který dobře vypadá, má peníze, má postavení. Jakože je integrovaný, umí se pohybovat v české společnosti, ale umí se pohybovat i v romské společnosti. Zná tradice, dodržuje tradice, nezdá se toho romství. Děcka, potichu, když jdete domů, potichu. Jo, čau. No, čau. Romský vzor? Nevím čím, ale bych to mohl... Čím já bych mohl vidět romský vzor? Jo, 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 jo